Tak, ahoj, zdravím všechny včeláře. Aktuálně máme 14. dubna a myslel jsem si, že vám budu natáčet videjko o oddělcích, jak tam nechávám pouze dva nouzáky, jo, jak jsem se zmiňoval v posledním videu. Ovšem stalo se něco, s čím jsem úplně nepočítal. Tak ještě omluvte můj hlas, jsem trošku nachcípaný. A co se tedy stalo? Zakládal jsem ty oddělky takzvaně na lajdáka nebo na hulváta, a což znamená, že jsem tam dával jeden rámeček zásobní, který jsem měl, a ještě jsem tam šplichl trošku takový cukrový vody, aby měli i vodu. Pak jsem tam dával jeden rámek, kde byl povětšinou zavičkovaný plod, který vypadal, že do pár dní bude vybíhat. Pak samozřejmě na tom rámečku byly i malé larvičky a vajíčka, aby si včelky mohly nastřelit nějaký nouzáky. Tady ten rámeček byl plný včel, jo? To byl úplně totálně plný včelek. Pak jsem tam dával dvě takové mezistěnky, které tam by třeba ani nemuseli. A já jsem si myslel, že to bude úplně v pohodě, protože jsem to stejným způsobem zakládal i minulý rok. Bylo to taky na začátku května a všechno to prostě v pohodě fungovalo. No a letošní rok je jiný a je jiný v tom slova smyslu, že jsem si myslel, že když je začátek května nebo půlka května, tak nebudou probíhat žádné loupeže. Ještě tam mám půl kilometru od sebe pole, kde dokvítá řepka. Tady vám ukážu, že teďka začaly kaštany. Jo, ty krásně kvetou. Nějaká snužka zkrátka je. Tady taky co si kvete modrýho. Ale ty loupeže probíhají a bohužel ty oddělky to schytaly. Takže já jsem semka přišel po těch třech dnech, kdy jsem tady chtěl nechávat pouze ty dva nouzáky. A chtěl jsem vám z toho natočit video a přišel jsem, otevřel jsem první úl a prostě na dně hromádka mrtvých včelek, na plástu jich bylo pár, rozkousaný plásty, měly naražený ty nouzové matečníky, které byly vysátý a prostě stalo se tohle. Jo, takže jsem je udělal očividně moc slabý, myslel jsem si, že to bude naprosto dostatečný, ale bohužel. To česno měli takový, jo, ještě tady lítá nějaká včelka, jo, ta loupežnice. Asi to česno je moc velký, měl jsem jim spíše dát tady na jednu včelku, jo, toto. No, bohužel stalo se, co se stalo, a je zvláštní, že co oddělek, to oddělek všechno vyloupený, jo. Tak jsem byl naštvaný, protože jako zbavil jsem se takhle nějakých zásobních rámečků, jo, to bylo rozkousaný. Pak i ten plot byl částečně rozkousaný, no prostě strašný katastrofa. Jo, takže první zásadní chyba bylo to, že jsem tam měl dát víc včel, třeba dva, tři rámky, a neměl jsem se řídit minulým rokem. Taky to česno, jo, měl jsem je udělat menší a bohužel, jo, tak z toho jsem byl hodně smutný, ale tím ještě nekončíme. No, potom jsem teda uklidil ty oddělky a šel jsem si spravit chuť tady na ty včelstva, které jsou plné medu. Budu nejspíš o víkendu vytáčet. A pak jsem se přesunul tady na ty včelstva, které byly předtím taky na 39-24. A to jsou ty včelstva, které trápilo to zvápenatění. To zvápenatění se potom vytratilo, myslel jsem si, že už to bude v pohodě. Ovšem podíval jsem se do dna a zase začaly padat mumie. Začalo to padat trošku ve větší míře, než to bylo předtím, byly tam řádově desítky kousků, a tak jsem si řekl, hele, kašlu na to, nechci tady ty spory nějak šířit, aby se mi to náhodou nedostalo pak do těch dalších včelstev nebo něco. Takže jsem se rozhodl pro asi to nejvíc radikální řešení, a to je to, že jsem ty včelstva přemetl na čistý mezistěny. Co se týče medu, tak jsem tady z těch dvou včel vzal 2,5 nástavku prostě medu a to jsem položil samka, takže tady je medník 1, medník 2, medník 3, který je tak poloviční, a vím, že jako ty spory, ta plíseň může být částečně i v těch medníkových, ale jako co jsem tak četl, tak to bude zanedbatelná míra jako oproti těm plodovým. Bylo tady 13 plodových rámečků, který jsem úplně zrušil, a pak jsem to prostě přemetl, jo. Myslím, že se jim teďka bude dařit líp. Aspoň teda musím tady, jo, zaklepat. Doufám, že to zvápenatění už tady nebude.
Ty dvě včelstva, které jsou přemeteny na mezistěny, tak byly původně na třech nástavcích 39-24. Bylo to krásně plný včel a řekl jsem si, že si spravím chuť a založím si ještě dva krásné oddělky, už opravdu silný, které nepodlehnou nějaký loupeži. Takže ty vám ukážu teďka. Oddělečky už mám tady, ty jsou krásně silný, tvořeny z tří rámečků plodu, víceméně tam mají dva zásobní rámky a tři čtvrtě nástavků by měly být včelky. Ty dna jsem samozřejmě vypálil, vydezinfikoval, jo, protože ty dna byly původně z těch včel, které trápilo to zvápenatění, a pevně věřím, že všechno bude v pořádku. Co se týče očka, tak to jsem jim tady nechal prostor jenom na jednu včelku. Jo, myslím, že to bude OK. Takže tohle mi definitivně zlepšilo náladu. Ještě vám ukážu tady ten čtyřnástavkový panelák, kde je ta singerka, která mě oslovila natolik, že už mám objednaný další tři singer. Měly by být za měsíc a vytvořím si z nich oddělky tam do těch teďkom aktuálně prázdných optimalů, kde se to nepovedlo. Jo, vytvořím je silný a přidám tam už rovnou oplozenou matku. Tohle bych měl po víkendu vytáčet, je plný medu, jo, tady ty dva vrchní nástavky už to tady víčkují. Jo, ta vůně, teplo, to je prostě, to je nádhera, už se těším, až budu vytáčet a až ten medík ochutnám. Ještě bych vám mohl ukázat takhle z vrchu přes to difuzní víko to přemetené včelstvo, jestli už tam půjde vidět, že vytáhli nějaký mezistěnky. A možná se vám to zdá fakt jako razantní řešení, ale já jsem nevěděl jiný východisko už. Ptal jsem se i v komentáři u pana sedláčka, který měl zvápenatění taky myslím před dvouma rokama nebo nějak tak, a ten taky přemetal na mezistěny. Jo, takže výměna matky nepomohla. Tohle si myslím, že je nejlepší řešení. To si vezmu ten telefon. Tak a tady už můžu vidět. Nevím, jestli to půjde vidět na tom telefonu. Že už to mají krásně vytažený. Jo, pěkně sáhlá teplo. Nebudu je otravovat. Vrátím sklenici a ještě vám ukážu dno. Tak. Tady jak vidím tu měl, tak vidím, že se soustředí tady spíš na tu levou stranu, že to tam opracovávají. Jsem zvědavý, za jak dlouho ty dva nástavky vystaví. Jo, dostali na podnícení jedna jedničku, přestože je nějaká snůžka, tak takhle můžou být 24/7 a nevím, třeba v neděli nebo za 14 dní bychom se mohli podívat, jak to tam vypadá. Potom v neděli bych měl medovat tady ty dva, pak tady ty čtyři, což máme 6, a potom tady ty tři nástavky. Uvidíme, kolik bude medíků. Tady zkouším takový experiment, že jsem zkusil položit to difuzní víko na ty medníky, jestli jim to třeba nějak pomůže v odvádění té vlhkosti. No a uvidíme, jo. Takže zase šlo všechno úplně jinak, než jsem si myslel, že půjde, a nevím, jo. Doufám, že to zvápenatění už tady nebude po tom, co jsem je přemetl, a že to bude dobrý. Ještě jsem jim tady udělal takovou rampu, aby se jim líp přistávalo. Pro tohle video všechno a snad se příště uvidíme u nějakého povedeného videa. Mějte se krásně, ahoj.